Dneska je čtvrtek 5. května 2022. Když se podívám na můj kalendář, tak zítra je pátek budu ožralý. V sobotu budu sekat trávu, pokud nebude pršet. V neděli, nevím, jo, budu se dívat na nějaké nesmysly na YouTube. Neděli 8. devátého 9. května, pondělí. Já si myslím, že od neděle v noci až do pondělí ráno, já, já nevylezu z posteli. Budu mít tam flašku slivovicí, dva balíčky cigaret, dám si nějakou hudbu, budu poslouchat nějakou filozofie a já nevstanu. A já počkám až do úterý 10. května. Pokud v úterý ráno 10. května bude svítit slunko, ještě budu živý, tak si dám další flašku slivovice. Proč tohle všechno? No, já normálně neposlouchám mainstream média, mass media, co kvákají, ale že prý, já si to nemůžu představit, a já už začínám věřit všechno. Vy už všichni věříte, že já mám nejdelšího nejenom na Moravě, ale taky v Evropě. Všichni mass media mě říkají, že 9. května, protože to je oslavovení 9. května, kdo to neví, tak se zastřel do nohy, pro Rusko je oslavování, že vyhráli, nebo že skončila pro ně a vyhráli druhou světovou válku, 1945 takové výročí. A ty mainstream média mi říkají, že 9. května Putin konečně prohláší třetí světovou válku. Do, do teďka, to, co se tam děje, to není válka, to je takový zákrok a výlet. A jo, my jsme se podívali, aby na to, jo, tak se očucháme. Že prý, jo, jako tohle je ten koncept, což já jsem to teďka neviděl, jsem si myslel, že už v Ukrajině máme válku. Ale že prý 9. května Putin nahlásí Teďka vám deklaruju válku. Čtí vogo. Takže mezi, jo, já vás varuju, abyste si nemysleli, že tady mě vymazal, ale mezi nedělí 8 května a úterý 10. května. Já tady nebudu dávat žádné video, já si budu, budu se snažit si užít moje poslední pár dnů na tomto světě, než tady uvidím nějaké hřibové mraky, jako Hiroshima a Nagasaki 45. Mám byla taky třetí, že nějaká? No, nevím. Můj selský rozum ale mi říká, že 11. května, což je středa, můj život bude dál na ho vno jak je, ekonomická krize po celém světě bude na ho vno jak je, a nic moc se nezmění. Ale nechám se překvapit. A já mám zásobu slivovici až do 9. června 2035. No tak, naschle.